Můžeme vědět, co hovoríte, pes. Pojďte sem, ať nahraju vaše čísla. Se nehodlám vydat policii za překročení rychlosti a pod nějakou záminkou, abych byl zprovozen ze světa. Mi hrozí 8 let odnětí svobody za to, že jsem si dovolil říct pravdu o covidu. Součinnost nebudu poskytovat, protože korporátní pravidla se nevztahují na československého státního příslušníka. Jo, můžete to udělat po zlým, budete potom sankcionovaný podle mezinárodního práva. Sdílejte tohleto video všude, kde půjde. Tohleto video se stane virální, i když mi to ukazuje 59 sledujících. Jsem naprosto v pohodě, nevím, jestli bych neměl svůj dress code ještě vylepšit. Pozdravujte Vladimíra. Mám tady Patriots ze Spojených států jako vítězná mocnost. Zatím je to bez vrtulníku. Možná, že by bylo fajn, kdyby přiletěl vrtulník Chiefu. Máte můj odpor, vy jste snad hluchej. Informujte ruskou ambasádu v Praze, aby se to dostalo i na patřičný místa, protože jsme v jurisdikci stále v rámci druhé světové války, v rámci vlivu Sovětského svazu. Ale proč by pan Řidič měl vystupovat, stačí, když stáhne okýnko? Vy tady zadržujete člověka, který hlásá pravdu. Normálně nehorázný, co se děje, nehorázný, co se děje. Tady za to musí být všichni potrestaní, tady za to, co se děje. Půjdu pryč, protože oni nám budou třeba chtít vzít telefony a vymazat to, jo, takže já odcházím. A zavolejte další lidi, chlapci si myslí, že si budou na mám permanentně odposlouchávaný telefon, tak prej někdo hlásil, že na trase do Prahy bylo víc policejních hlídek. Na trojnožku mě naměřili, že jsem jel rychlejš. Neřekli mi o kolik. Policistka neustále měla k dispozici aktivace článku 23 jako občan v odporu. Jsem naroveň moci výkonný, soudní, zákonodární a smí mě soudit pouze lid našeho státu. Nevzali to na vědomí, je vidět, že neznají ústavu, zákony. Poučil jsem je i o škodlivosti očkování, takže jsem tam měl i osvětový okýnko zdravovědy. Na mě vypracoval nějaké obvinění za zpronevěru, kterou oni hodlali řešit s poutama, ty mi docela utáhly, takže tady je vidět, že mám nějaký stopy. Je to premiéra, já jsem říkal, kucí, to jsem nedělal ani při sexu, nikdy. Jsem je měl za zádama a potřeboval jsem čůra, tak jsem se ptal policisty, jestli zvládne ten úkon, že mi ho podrží a oklepe. Tady se lidé musí probudit a uvědomit si, že tady je genocida nejenom nás, ale všech lidí na planetě. Možná tohle to pomůže. Tohle video. Tohle to je na objednávku a jestli jste mě chtěli zastrašit, tak to jste mě akorát nasrali, jo? Jsou tady nacisti. Nacisti parlament. Ahoj přátelé, ahoj kamarádi, ahoj Čechoslováci. Takže páni a dámo, vyhlašuji jako Čechoslovák pomocí vámi a s vaší spoluprácí mobilizaci této země.
policie koná v rámci nacistického organizovaného zločinu. Premiér Fiala dal pokyn, že jsme v nacismu. Dostali jsme se zpátky do roku 1939. Měl jsem takový sněv, jak měli problém ho zvednout. Tady jsem někde ležel. Elegantní zásah policie na občana v odporu. Hele, tak došlo i na krev. Jo. Krvavý zranění. Jo. Sedni si do toho a jeď někam na benzínku, to je na hovno tohle. Od teďka jedině pancéřovaný. Tyhle jí odpoledne tady byly místa, aby to uklidili, vysáli, tak se na to vykašlou. Pomáhat a chránit. A jinak byli kamarádský, pošli to dál, točte videa s policajtama. Tak vy budete rozbíjet majetky druhých lidí, kteří si na to vydělávají poctivou prací. Mluvím o vás o policajtech. Ničit majetek druhých lidí, to by vám šlo. Už velice brzy se vám dostane spravedlnosti taky, vy soukromá firmo. Takže uvedomte si, že naši psi... A já, že jsem pokud... ...parlamentě.